Já myslím, že ateliér grafiky je otevřený pro, jednoduše pro lidi, kteří graficky myslí, což se řekne jednoduše. Jsou to ty lidi, kteří hledají výraz vlastně v nějaké technice, technologii, chtějí pracovat s matricí, technologií, otiskem a tak dále. To je jedna část lidí, takových čistých grafiků, kteří v tomto nacházejí a jsou svůj výraz a jsou tam, bych řekl, nejčistší a tak dále. Pak je druhá část lidí, která je trošičku větší a ty vyplňují takový ten meziprostor, taky graficky myslí, ale vyplňují takový meziprostor mezi grafikou, kresbou, volnou kresbou a obrazem, ne malířský pojednaný. Takže to je taková jakási, říká volná kresba, ale taky obraz, který není nutně dělán kresbou, ale třeba mírně reliefně, práce s papírem, tak nějakým materiálem, i fotografií a tak dále. Samozřejmě se tady může i malovat, ale to už je okrajová záležitost. To podstata je, že ten člověk graficky myslí, ať už dělá čistou grafiku přímo z technologií, anebo uvažuje v kresbě, v obraze a v jiných ještě dalších, i v prostoru a tak dále, což je tady občas vidět. Těch čistých grafiků není takové množství, jo, jsou vzácní, já jsem rád a šťastný, když je objevím, ale větší část je těch lidí, kteří netíhnou k malbě, kteří netíhnou tam ani tam a vyjadřují se v tomhle prostoru, to znamená, že oni začnou kresbou, velkou kresbou, pak se dostanou k plošek, kde třeba pracují jenom s nějakým jemným reliefem nebo v hmotě, kterou zpracovávají, nebo fotografii a zase se vrátí ke grafice a tak dále. Či v tomto prostoru, takže se nedá říct, co je úplně typické, netypické. Je tady typický formát 5x10 cm, ale úplně stejně se tady dělá i 4-metrový, ale samozřejmě grafika je intimní umění. Je to umění intimního dotyku s divákem, takže ať už dělá v jakékoliv technice, hledá jakoukoliv technologii, pracuje s formátem jakýmkoliv, tak v zásadě nemí. Vlastně nejvlastnější poslání je, když může být soukromý s tím divákem. Jo, spíš odbourám věci, které si myslím, že nikam nevedou. Ne, nemyslím tím, že si ten člověk nemá zkusit cokoliv. Svoboda je úplná. Ale asi bych nepodporoval některé věci, které jsou nihilistické nebo které jsou nějaké takové. Ale jinak je ta zásada, takže ten student přináší poklad. Jo. Ne, my ho máme naučit, takhle vypadá umění. To už tady bylo, jestli se někdo znovu říká tohle to správné umění a teď se má dělat takhle, tak je to to samé, jak to říkali dřív, to je pořád to samé. Takže to ne, v žádném případě. Ten student si musí sám najít. Ví všechno, zná všechny informace, které existují, jezdí do světa, oni jsou informovaní perfektně na přednáškách, internetu, knihovně. Vidí spoustu výstav tady v zahraničí, takže oni si hledají tu svoji pozici a já jim v tom pomáhám. Pro mě je důležité najít ten střed toho člověka, kde je těžiště jeho osobnosti. Jestli je to v tom anebo v tom, jakým způsobem on v tom našem oboru myslí a tam ho najít, ale jakou on cestou se vydá, to je jeho problém, to se mě netýká. Takže ateliér grafiky, jedna, kterou vede pan profesor Lindovský, se zabývá převážně grafikou a kresbou. A začíná to takovým základním jako výukou kresby nebo učením zdokonalováním se v kresbě i podle modelu, i vlastně jako přístup jako k osobnosti, k autorovi. Takže vlastně ta kresba je takový jako základní vůbec prostředek, jak jako se seznamovat se studentama a nějakým způsobem s nima komunikovat, což je velmi důležité. Je tady velká dílna, je tady možnost vyzkoušet všechny grafické techniky, aplikovat různé možnosti kresební i grafické pospolu a tím nějakým způsobem se snažit jako komunikovat s tím světem ostatního umění. Máme určitou představu o tom, jaký je talent, ale je to vždycky jenom takový jako subjektivní. Je to otázka potom i dalšího překvapení kolikrát pro nás, protože studenti často v tom dobrým slova smyslu i přicházejí do jiných ateliérů, různým způsobem kombinují tu výuku, ale ty požadavky na kresbu a na jakousi schopnost vidět určitým grafickým způsobem věci je pro nás důležitá, pochopitelně, protože ten ateliér má nějaký svý
nějaký svůj prostor, v kterém se pohybujeme. Takže je to grafický ateliér, jo? Ale ve výsledku vlastně je dost volný, že, jako, že ty studenti jako, sice s tou grafikou všichni projdou si většinou veškerou možnou grafikou, ale pak v tom výsledku už to je prostě, v podstatě už jako záleží na někam se dostanou, jako, jestli se dostanou k focu nebo čemukoliv jinému. Já to dělám třeba taky plastiky. Řekl bych, že za ty roky, co jsem tady byl v tomto ateliéru, takže jsem tady viděl jako spoustu různých věcí, různých projevů. A myslím, že taková jedna věc, která je tomu společná, je důraz na vizualitu. Jo? Že v jiných ateliérech třeba se dělá hodně konceptuálně a tak dále. A řekl bych, že tady prostě většina věcí, které vznikne, takže jsou hodně vizuální. Jo? Že tím, že je to ateliér grafiky, tak většina lidí pracuje prostě ve vizuální podobě. Jo? Jakože není tam takovej podle mě důraz jako na myšlenku, ale jde spíš jako o ty prostě vizuální kvality té věci, no. Což je vidět i z věcí profesora, no. Lindovský i Dalibor vlastně jako asistent, oba dva. Ty věci jsou hodně prostě na oči, no. Většina lidí si tady tu grafiku doopravdy vyzkouší, jakože není to sice pravidlem, jakože někdo dělá i jiné věci, jakože jiné techniky a tak dále, ale většina lidí za ty roky prostě aspoň nějakou tu grafickou techniku si vyzkouší. Spousta lidí sítotisk, většina lidí ostatní techniky, občas někdo maluje, takže jako jsou tady vidět různý věci, no. Ale tak to je asi normální pro všechny ateliéry. Jasně, že to se nedá tak jako přímo říct, že by byl nějaký neblízký, jo, asi mín tím k filmovému, to je jasný, ale ne. Asi bych to já nedělal, ale není to, že by se v tom nevyznal, nebo že by to neměl číst. Ale prostě mi tak jako třeba přirozeně to Kokoliv ateliér, který zase je charakterizovaný tím, že ten meziprostor vyplňuje malba zase. Tady se od grafiky pohybujeme v jakémsi rozsahu, volná kresba a nemalovaný obraz. U nich zase naopak malovaný obraz grafika, že tak v tom rozsahu. Ale pak jsou to ateliéry třeba sochařský, jo. Tam rád posílám studenty, aby si zkusili modelovat, protože ten grafik má trošku vždycky blíž, nebo má poměrně blízko k reliefu. A většinou naši lidi, když si zkusili relief, tak dobře dopadli. Šlo jim to dobře. Ale jinak, já jsem šťastný, že ta škola má tuhle škálu, ten rozsah. To se musí držet za každou cenu. Mně jsou na akademii blízký malířský ateliéry hodně. Líbí se mi Richtsteinův Sotkův ateliér. Skrepův ateliér se mi dost líbí, sochařský ateliér je taky převážně. Nový média se mi líbí, i když se v tom nějak moc nepohybuju, tak se snažím nějak orientovat s tím, co je. Ale jako ta malba se mi líbí asi nejvíc. No tak to je dost těžký, jo. To prostě jsou nějaký lidi, kterých jejich práce se mi tady líbí, ale je to opravdu jako tak jako rozházený, že to jsou vždycky třeba jako nebo nějaký práce se mi třeba spíš líbil, že to jsou vždycky třeba dva v celé škole, no. Jako takhle, dva lidi třeba v tom konkrétně ateliéru a pak zase to jinde, takže je to opravdu spíš o náhodě a nemám jako oblíbený ateliér nějak tady. No já jsem sem přestoupil ve třeťáku a to právě bylo kvůli tomu, co jsem říkal, že tady mi to přišlo ten jako přístup toho pedagoga jako zodpovědný a důsledný jako vůči tomu studentovi. A zajímalo mě to ten grafický a kreslený přístup jako k těm věcem. No a teď, když bych se měl nějak rozhodl, tak by to asi pro mě bylo dost těžký, že bych asi nevěděl. Kdybych znovu nějak, ale tak tady jsem spokojený, tady celkem jako volně dýchám. No a když jsem uvažoval jako o tom, kam bych potenciálně přestoupil, tak jsem myslel třeba Knížáka, no. Ten mě tak zajímal, jakože některé ty věci, které jsem tam viděl, tak se mi líbily, no. To je tak jako nejbližší, pak ještě možná Richtstein. A pak už to jsou vyloženě jednotlivé věci v každém ateliéru, že jako nemůžu říct, že by mě jako celý ten ateliér prostě nějak jakože víc zaujal, ale jednotlivý lidi, no. Dala bych si nějaký kurz něčeho, třeba kurz sochařiny nebo kurz malby, takže bych šel třeba jako na nějakou sopku nebo Beranovi. Ale jinak jako myšlenkově, nevím. Já ani pořádně jako neznám ty profesory. Pořád ještě mi chybí některé jako jména k některým obličejům po 6 letech.
Já si jako to takhle dokážu říct, no, jakože nějaký jeden konkrétní ateliér, spíš jako, že se mi líbí... vždycky se mi líbí někde něco jiného, no. Já dokážu říct. Ale vždycky jdu do prostě malířských ateliérů, to určitě. A do suchařských taky. No, já jsem teď u toho Berana, ale jako, to ne, že by se mi líbil, nebo tak, ale prostě jsem šel na malbu, protože jsem jako se chtěl věnovat tento rok malbě, ale nemůžu říct, že by to byl jako můj speciálně oblíbený. Nepreferuju ho jako předostatní. Akademie má jeden problém, že nepřipravuje lidi pro zaměstnání. Znamená, když je odejdou, tak nemají žádné zaměstnání. Toto umění je vlastně povolání, jsme v tom fakt jediná škola. No. Takže když to vemu z grafiky, tak ti jsou trošku možná ve výhodě, že se občas dostanou k reklamu. Všichni nám říkají, že do opustí akademii má tvůrčí myšlení. To je pozitivně, když se pak dostane k nějaké agentuře, nebo reklamě, nebo k nějakému jinému povolání, ale tihle mají zase výhodu, že víc pracují s papírem, že blíž k tomu designu grafickému nebo k ilustraci, když má někdo ty sklony, nebo tu schopnost, nebo hlavně, když se k tomu vůbec dostane, učí a tak dále, tak dále. Takže nemůžu říct, že by bylo něco, odkud zrovna z ateliéru odcházejí a myslím si, že to je tak jako stejný u všech. Že to bude podobný, tam nebude velký rozdíl. To bude zřejmě, pokud mám zprávy, tak je to tak půl na půl. Jo? Někdo, víte, tady je to, že tady na škole ty lidi nějak rozkvetou, jo? Nějak se podaří třeba někdy i najít to jejich ten střed a oni zazáří a nějak nebo se jim podaří si najít svůj výraz, aspoň ten v té chvíli, pak jdou ven a najednou dostane strašnou pecku z toho zklamání, toho nezájmu společnosti, celého okolí a tak dál, takže tam nastává to síto zásadní. Takže tam se musí čekat podle mě tak 10 let, než se řekne, tenhle prohrál, tenhle rezignoval, tenhle se rozhodl, že bude pokračovat. Takže vím, že to tak půl na půl. Půl lidí se setkám, tak pracují, přesto všechno, že těch výstav třeba moc nemají, a jiní zase jako, že jsou takový trošku unavení a otrávení a jako dál. Ale já furt říkám, těch 10 let musí být tam minimální doba, než se dá říct, že ten člověk po škole teda nějak je nebo není. Těch 5 let je málo, to ještě je strašené. Tak s některými ze studentů se občas potkávám, takže se živí různým způsobem, ale jako dělají převážně kvalitně a je to potom takový potěšující se občas vidět nový výstavy, nový práce a mít takový jako dobrý pocit, že to funguje dál prostě ty autoři vlastně. No tak tuším, no. Ale jako je to, že jo, samozřejmě jako hodně relativní, ale tak pokusím se prostě pokračovat v tom, co dělám teďka. Mám teď jakože rozjetý v podstatě projekt s kámošema, který jsou DJové a s nima budu dělat, nebo pro jejich party, jakože v jednom klubu, budu dělat dekorace a celou vizuální podobu, jo, celý prostě vizuální styl, jo, protože chceme, aby to bylo takový komplexní, že k tomu bude vlastní drink, vlastní prostě dekorace na každý měsíc jiný a tak dále, takže to mě asi trošku zaměstná. A potom se svýma věcma nehodlám zatím pokračovat do té doby, než neudělám nějakou výstavu, nebo nějaký výstavy, abych měl nějakou zpětnou vazbu, abych viděl, jakože jakým směrem to nějak jako směřovat. Já bych chtěla dělat ilustrace do knížek. Že jako už máš nějaký jako... Jakože chtěla bych, ale nevím, jestli to budu dělat, protože nevím, jestli se tím dá uživit. No. Já to ještě nevím. No tebe to říká, ale... No, mě se to týká, ale... Ještě to bude chvilku trvat, než to budu vědět. Proč to je to?